Krásný den, vážení diváci. Dneska ve studiu vítám Pavlínu Holárkovou. Ahoj. Ahoj. A pozor, je to intuitivní terapeut K. A přichází dneska s vlastní metodou. A já doufám, že budeš tak moc hodná a něco nám o té metodě řekneš. Protože ty pracuješ hodně s lidma, pracuješ na tom, jak jim pomoct, když mají nějaké problémy, trouble, něco potřebují pořešit ve svém životě. Mm-hmm. Tak jak to s tou metodou vlastně je? Co to je? Jak to funguje? Ta metoda vychází vlastně z toho, že už od malička jsem velkým pozorovatelem a v podstatě lidi, kteří měli problémy kolem mě nebo vůbec, tak jsme samozřejmě hodně věcí rozebírali, povídali si, ať už s kamarády nebo v rodině, tak mě vždycky zaujala vlastně příčina toho problému a sama tím, že vlastně jsem některé věci si řešila jako v životě, tak jsem se naučila vlastně v podstatě být sama sobě takovým vnitřním lékařem, léčitelem, prostě guruem. A začala hledat v sobě, což se postupně nějak jako rozšířilo mezi ty lidi. A už jsem si troufala, že jsem řešila třeba nějaký svůj problém. Potom i nadále vlastně v podstatě předávat tuhle zkušenost dál. A vzniklo z toho velice zajímavé poznatky. A protože jsem měla vždycky blízko k té psychologii, byť jsem vystudovala právnickou fakultu, tak jsem vlastně zjistila, že těm lidem vlastně pomáhám daleko víc jako ten psycholog v uvozovkách, protože jsem psycholog, nejsem teda vystudovaný, ale mám k tomu předmětu hodně blízko i k tomu poznání, ale hlavně k té lidskosti. Já sama třeba se i považuji za takového následovníka nebo následovkyně spíš té mystiky, která obsahuje jako ten život jako filozofie, jako takový samotný prostě prožitej. A pro mě ten prožitek je úplně vlastně základ všeho. A důležitý je vlastně to propojení těla, člověka, jeho mysl, jeho duch a ta duše celkově, prostě to pojetí v takovém komplexu. To holistické pojetí mě prostě zajímá. Samozřejmě velmi se mě začaly zajímat nemoci člověka, problémy a tak dále, od čeho to vychází. A byla jsem sama překvapená, co všechno se dá vyřešit, jo? Protože samozřejmě my, i když je tam ta psychosomatika a někteří jsou znalí té psychosomatice, tak přesto přeze všechno prostě tam máme ten mozek. A ten mozek, to je, on opravdu, než se s ním začneme jako komunikovat, což vlastně já jsem se v podstatě jako až dostala na takovou vědeckou bázi, jo, takže vlastně jsem potom už tu metodu, protože nebyla škola, kde bych mohla jako pojmout všechno dohromady holisticky, jo, tam vždycky bylo něco, co mi chybělo. No a protože jsem měla blízko i k bylinám a tak to jako filozofii, celkem prostě tu humanismu, antropologii ke všemu, tak jsem vlastně začala zkoumat lidi jako takový. Dala jsem veškerý vzdělání, všechno jsem dala stranou. A každý člověk, který přišel z ulice, protože tenkrát prostě jsem nevěděla, že ještě jak se budu nazývat, kdo jsem, co jsem, nějaký titul jsem teda měla, ale netušila jsem, co přijde. Ale jako vnímala jsem, že to je moje cesta, že nejde prostě jít jako jinudy, jo? Že pokud půjdu jinudy, tak mě to nebude prostě naplňovat, nebude to prostě můj prostě šálek kávy a nebudu šťastná vnitřně, to jsem prostě věděla. No a ty lidi prostě začali chodit, začali se ptát různě, já jsem začala odpovídat. Velký jako prostředek je třeba aktivní imaginace, jako představivost lidská, jo. A samozřejmě postupný jakoby hledání, jako to propojení nadvědomí, vědomí, podvědomí, nevědomí. Tyhle ty čtyři úrovně jsou pro mě důležitý a už říkám, je tam trošinku ta vědecká úroveň, protože ráda se o tom povídám s psychiatrama, třeba neurologama nebo psycholožkama, pedagogama, takže jako hodně ty věci vlastně probírám a snažím se to zkompletovat všechno, jo. Ať už je tam šamanismus, ať už je tam holistický pojetí, něco z čínské medicíny, astrologie, astronomie, prostě opravdu já dobře věřím v to, že už dřív lidi prostě, když to byli lékaři nebo měli zastávali nějaký prostě potom už jakoby i ty vyšší společenské funkce, tak prostě museli znát opravdu, jako měli jako širší nějaký spektrum, měli ten záběr prostě holistický, to puzzle tam prostě zapadalo, jo, proto já třeba, ať už je to třeba slovo, jako když teda řeknu tu nemoc, teda, která tady všem jakoby v uvozovkách jako strašák, strach, to taky bych velmi ráda někde rozebrala to slovo celkově a tu emoci, jo, protože emoce strachu, teda ta, co dělá s buňkama, jako co se týká nemocí, to je opravdu šílený, co je schopný ten strach jako vyprodukovat a udělat s tím mozkem. Jo, a ten mozek prostě je tam ten pán, bohužel, v té naší mysli. Takže my, když se jako vědomě třeba uzdravujeme, tak to nevědomí nám tam prostě pořád nějaké věci
nejsou v pořádku a ten mozek to prostě nepustí. On to prostě, jakmile to nepochopí, nespracuje, tak on nám to nedovolí do toho systému jakoby obnovujícího restartu prostě zařadit. Jo. Takže já úplně jako jednoduchou formou hledám přes rodinný konstelace. Ta metoda spirály vychází i jako z předků, protože... No, promiň, teď jsi řekla jméno té metody. Ano. Tak jak je to jméno? Nazvala jsem to metoda spirály. Bylo to jako Spirit Resistance Lines, jako vlastně taková jako odolnost těch linií, jo? Protože v podstatě, když se takhle u mě sednul člověk a já jsem začala pozorovat, je to jako když někdo prostě celý život maluje, kreslí, někdo stříhá vlasy, jo? Každý něčím jedinečný. A ten otisk prstu vlastně jako jedinečný v té hmotě, protože každý má jiný otisk prstu, to je hrozně zajímavý tohleto. Tak je jedinečný a ta hmota to potřebuje, aby ten duch se v ní propojoval. Tam to prostě musí být nějak jako pospojovaný. A já jenom chci říct, že tahle ta metoda vlastně v podstatě pracuje s těma liniema, protože když si člověk třeba naproti mě sednul, tak já jsem najednou vnímala, že pravá část, měla jsem pravou ledvinu, ten člověk skutečně s tou pravou ledvinou měl problém a já jsem vnímala otce, jo, jako vysloveně jsem se povídala s tím člověkem, nebo mi nakreslil obyčejný obrázek, třeba jako takový jenom panáčka a vysloveně, když to lidi se naučí s tím pracovat, tak tam je... My dokážeme tak moc sami ze sebou vyřešit, jo? Takže tyhle metody jsem se snažila vlastně jakoby předávat, vždycky, když to pomohlo mně. Studovala jsem třeba i kineziologii, protože to byla velmi zajímavá metoda a ta se jenom potvrdilo to, proto ta práce s tím mozkem, s těmi programama. Ale ta metoda spirály v podstatě ty tři linie, co to je? Je to jednak napojení, je to linie, která vede z hůry dolů, to znamená tam taky, jaké se propojení otec, nebec, matka, země, je to prostě duch, hmota. Druhá linie vlastně vede jakoby zprava doleva, to znamená, že vlastně jakoby vpravo máme vlastně tu mužskou linii, celou to je otec, děd, jo, prostě veškerý vlastně ty předkové a vlevo vlastně máme zase tu ženskou stranu. A potom je ještě vlastně jedna linie, která je z minulosti do budoucnosti, která vlastně jakoby pořád jakoby proudí, jo. Takže a vlastně tam je vlastně střed mezi tím na tom srdci našem. No, je to vlastně trošinku i pod tím srdcem, jo, ono to duchovní srdce, to je trošinku polemický, ale jakoby máme to asi v tomhletom té oblasti. A tam je takovej bod, taková spirála, že když vlastně se navodíme, to znamená, jedeme tu linii otce v té představě, linii matky, jo, třeba jenom siluety ty lidi vidějí. Uvědomí si ještě tu časovou vlastně úroveň a propojení toho ducha s tou hmotou, tak tam vzniká jakýsi vákuum mezi prostor, mezi čas, jako když se nadechnete do srdce, a chvíli zadržíte, tak tam máte vlastně, nebo máš tam vlastně prostor, mimo čas, mimo prostor, kde je to vákuum a tam se, to je takový bod zero, to je počátek toho vesmíru, který byl ještě předtím, kde se vlastně jakoby všechno restartuje. A je to něco, jako když člověka uvedu do hluboké meditace, s tím ale, že tady ten mozek ještě je toho přítomen. To znamená, že ten mozek vlastně v podstatě nám, jakoby, my mu pomáháme to pochopit. Jo, aby to bylo pro něj hmotný, aby to bylo prostě logický, tak tomu mozku, když to vysvětlíme. Přišla jsem k tomu tak, že vlastně spoustu lidem se něco odbloklo, nějakou formou si něco rozkreslili, pochopili z rodinný konstelace, rodinných vazeb a tak dále. No a ať už to byla nemoc, problém, majetkové věci, vypořádání, všechny možné věci ohledně dětí, prostě nějaké mentální vzorce, tam třeba nebyly v pořádku, tak stejně prostě jsme došli potom k závěru, že nakonec to potřebuje pochopit ten mozek. Že on musí být náš přítel. Jo, my to mentálno, tu mysl, ten mozek nemá být náš král, jako, kdo nám radí a řídí nás. On je v koncích v určitých chvílích. Jo? On neumí řešit problémy, když je ve stresu. On nás vede prostě špatně potom. Takže tam je velmi dobrý, aby člověk věděl, že to je jeho asistent. Já zrovna říkám, tak jako se dělám vždycky stranu, protože to se musí nadlehčit tyhle ty všechny věci a vědomosti, aby člověk byl prostě furt jenom tím vnitřním i dítětem. Tak je nutný prostě to nadlehčit a já vždycky říkám, že konečně si začínám s mozkem tykat, jo. Že říkám, hele, jo, jako už ty můj mozku, jako trošku, opravdu ta práce s tím mozkem, to je ten mozek, který do těch buněk nemocných už dál prostě neposílá tu energii, protože vyhodnotí prostě tu linii. Třeba taková zajímavá věc, jo. Třeba na zubech se neskutečně dá taky poznat jakoby situace, jo. Třeba ty zuby, když pravý zub je prostě otec, levý zub je matka. Ten vztah, když je tam i ta mezera mezi ním, jako samozřejmě není to v každém případě, musíme někdy jít i do hloubky a řešit jiný ty situace ještě, jo, nebo se podívat trošku ze široka, ale
V podstatě jenom ty zuby sami o sobě vidíte opravdu na těch zubech, jako jak třeba rodiče, jako jak, v jaký jakoby ty rodičovský stíl a péči jako dohromady jste, jak oni spolu vycházejí, nevycházejí. Jo? Nebo třeba obrovsky ruka, noha, jo? Třeba pravá ruka, prostě vím, jakmile někoho pořád brní pravá ruka, pořád se něco děje, tak vím, že to je něco odevzdat prostě. Jo, že levý kotník je co? Levý kotník tak je spojený ze zemí, je to ten hlavní pohyb a je to v podstatě, je to ta levá noha, to je zase, že nemůžu, jako, že mám udělat krok a nemůžu něco přijmout. Mm-hmm. Protože pravou vykračuju, to odevzdávám, stejně jako pravou rukou odevzdávám, tak levou rukou, pravou nohou jakoby vykračuju a stejně tak levou nohou jakoby levou rukou přijímám, pardon, to znamená, že potřebuji něco přijmout, ale levá noha je zase vlastně o tom, že potřebuji přijmout ten krok k tomu, abych mohla udělat, nebo přijmout něco, abych mohla udělat ten krok tou pravou. Jo? Takže vlastně takovouhle filozofii k tomu přistupuju a samozřejmě to závisí, jako samozřejmě to jde do partnerských vztahů a podobně a tam jsou úžasné ty výsledky. Já prostě nevěřím tomu, nemůžu tomu uvěřit, že existuje nějaký problém, který nemá příčinu. Vždycky je tam ta příčina. Vždycky, když máme nějaký problém, tak je tam nějaká příčina a je tam nějaká možnost toho řešení. Jo. Jsem zaplul totiž do toho, jak jsi popisovala ty nohy, tak jenom chci potvrdit, víš, o čem mluvíš? Jenom to chci říct, tak ty víš, o čem mluvíš, to je krása. Já jsem prostředník, jo. Já bych asi vůbec takhle, ty to víš, to by to takhle říkat můžu. Ale samozřejmě ještě další věc je, děkuju teda, že tady vůbec můžu být, že se mě na to takhle ptáš, já si to hluboce vážím, protože tohle to je opravdu velmi, to je pro mě koníček celoživotní, jo. Jako mrzí mě na dnešní době to, jak lidi málo o sobě vědí. To teda mě mrzí a je pravdou, že já jsem měla velkou potřebu sdělit už ty informace. Já už jsem tak nabitá a plná těch informací, že už potřebuji opravdu to sdělovat. A to jsou takový základy. Já když vidím, jak to pomáhá dětem, jak pomáhají různý kresby a co se všechno dá z obrázku jako vyčíst nebo pochopit, jo, bez nějakých složitých skatulkování a diagnóz složitých prostě s latinskýma názvama. To je stejně jak naše zákony prostě, jo. Já v podstatě, já jsem vždycky říkala, proč vlastně já jsem spojená s tím soudcovstvím, s tím právem nebo takhle. A pak jsem vlastně pochopila, že já s tím ty univerzální zákony, že já mám pár opravdu takových zákonů univerzálních, které vysoce přesahují tady ty naše zákony, jsou pochopitelný, jsou prostě čitelný a jsou prostě jasný. Jo, třeba ten zákon akce a reakce, ten zákon projekce. A to, co asi lidem bych úplně nejvíc, abych byla třeba konkrétní, aby z toho taky si odnesli něco, tak opravdu jako takových pár třeba i rad pro to dneska, jak být opravdu spokojený, zdravý, že jo, to zdraví. Hmm. Že zdraví je o zdraví myšlenkový buňce, jako buňce, nebo spíš paměťový stopě, jo, zdraví. Já třeba jenom vysvětlím, proč jakoby lidi vůbec jakoby onemocnějí, jo. Tam vlastně emoce, nemoc je vlastně zapouzřená emoce. Nevím, kdo už to byl, ale vím, že nějaká, jestli to byla lékařka nebo někdo, nechci někoho jmenovat nějak jinak, ale vím, že někdo získal Nobelovu cenu, že prokázal, že v podstatě emoce ovlivňují buňky. Jo? A když vezmeme to slovo emoce, tak dáme před to ne, tak to je prostě emoce, která nemůže být projevená. Jo? Proto jako ta rada opravdu zní ty emoce projevovat, v tom dětství projevovat. Já neříkám, je nějak komplikovaně potom zbytečně ventilovat něco navíc, nebo se většině stekat, nebo plakat, nebo ale opravdu ten tok těch emocí, když ta emoce není zpracovaná, to znamená buď projevená, nebo nějaká uvědomělá, nebo člověk prostě ji nějakou formou neprojeví, nebo třeba nezdělí, jo? Nebo se nějak neprojevuje jinak tím uměním, nebo prostě nějak neventiluje nějakou formou, nejenom nějakým třeba, i když sport je samozřejmě úžasný, ale jakoby, aby to fakt vycházelo z té psychiky, protože fyzická odolnost a zdatnost je stejně důležitá dneska jako psychická. Radím lidem, fakt trénujte. Psychicky normálně trénujte, jakýmkoliv způsobem. Ať už jsou to nějaký kurzy, nebo jsou to nějaký prostě afirmace, meditace. Vypínejte, trénujte psychickou odolnost, protože to je základ, jo, v dnešní době. Tam je ten tlak těch systémů a všeho tak strašně silný, že dneska jenom, aby žena porodila dítě, otěhotněla a donosila ho, to je takových strachů, to je takových programů strachu, to je neustále jeden strach, problém za druhým. Jo. Tam tohleto já se samozřejmě nebudu chodit do těch emocí, protože já vím, že to není úplně ideální. Člověk je ten provazochodec, který fakt má chodit v tom středu. Ale
co se týká těch emocí, projevovat. Jo? Už v tom dětství se snažit ty děti nechat projevit nějakou formou, ale zase ne moc, jo? Protože to samozřejmě musíme se naučit mít nějakou, no měli bychom se naučit mít nějakou hranici. A zapouzdřená emoce problém, zapouzdřená střízka prostě. To je, nebo když je někdo třeba opravdu naštvaný a neustále ho ten vztek jakoby zužuje, jo? Na někoho třeba, příklad. To je takovej toxin, já neříkám, ono potom třeba zase čteme poučky, kde je stanoveno tak to nějakou formu odevzdej, pust, všechno to v lásce odevzdej, ale ono to, ten mozek to tam nedovolí, že jo? Jako já to odevzdám v tom alfa vnímání nebo mezi lidma, kde je mi dobře. Ale pak, když se vrátím do běžného způsobu života a všechny ty programy se mi zase vrátí do té hlavy zpátky, tak prostě ten mozek zase začíná, je ten systém toho strachu a podobně. Jo? Takže ta práce s mozkem, pracovat s těma emocema a tak dále je velmi důležitý. No. Víš co, jak popisuješ tu metodu, tak ono je to vlastně, ono to zní jako zázrak. V podstatě ty vezmeš toho člověka a navedeš ho k tomu, aby se vlastně sám projevil a ty mu to pomůžeš vlastně přečíst. A teď ale přicházíme k té důležité věci, že ty to opakuješ už po několikáté. Řekněme, že na to přijdem, něco se tam rozklíčuje a teď je vlastně důležitý dotáhnout do toho stavu, aby ten mozek, tak jak to říkáš, to přestalo jako blokovat a mohlo se to opravdu ano, jako zmanifestovat. Ano, a to je ten velmi důležitý moment, protože jinak to uzdravování do toho těla jakoby... No, a tak pojďme se podívat chvíličku tady na to, protože řekněme, že jsme v té fázi, kdy jsme, někdo si tam něco nakreslil, připravil, zvědomil, víš, kde to je, blablabla, všechno. A teď pojďme se podívat na to, tak jdeme do té poslední fáze, jdeme to zapracovat tím mozkem. Jak na to? Tak. Tam je to dobrý, samozřejmě, když člověk, jakoby ty lidi projdou nějakou takovou tou transformací, to znamená, nebo nějakým třeba uvědomění, některý lidi jenom si představují, oni většinou jako co si třeba nebo dýchají a někdy jim to třeba vysvětluju, ale pomáhá to uvolnění opravdu té pravý levý strany, jo? To napojení se na ty předky. Jakoby. A tam, když vlastně ty lidi tohleto projdou a nějakou formou teda vnímají, že pravá strana, že jsou v té pravé straně, v levé straně, že zvědomňují tam, kde jsou a ten mozek vlastně tam tu koncentraci tam posílají tu mozku, tak on teda pracuje, spolupracuje ten mozek, spolupracuje a pak se stává, že když ty lidi už jako z takového toho uvolnění jim najednou dobře a něco je jinak, něco vnímá jinak, tak je pravda, že to je stejný, jako když se nasytíme a ještě 20 minut potom trvá tomu mozku, než to tam dojde. Jo. Takže samozřejmě ty lidi okamžitě po té nějaký, ať už je to aktivní vizualizace nebo nějaký setkání se s nevědomým, nějakou formou prostě se najde nějakou hrou nebo to, co člověku je prostě pasovaný opravdu jako pro něj, co přijde jako za tu informaci. Tak když se prostě s tím pracuje, tak ten člověk je uvolněný, je mu dobře, prodýchne se. A samozřejmě první, co během do minuty tak projde, když takový jako úplně je a teď už to půjde jako snadno, tak to je ta otázka toho mozku, že jo? Ale co když? A to úplně začínám zjišťovat a v tu chvíli vlastně vždycky říkám lidem, nebo se snažím, ano, mozek je tady, musím na něj být hodný, teda takže mu to začneme vysvětlovat, ale teďka mu to vysvětlíme tak, že teďka odpočívá, restartuje, že není jeho čas, za chvíli teda si to budeme všechno vysvětlovat, jakoby, jo. No a začínáme s tím pracovat. Tak některý lidi se dají udržet v tom, že prostě v té situaci, že už umějí vypnout, že třeba víc meditujou, nebo prostě to. No a ty lidi, který vlastně začnou nad tím přemýšlet, jestli to teda tam ještě pořád je, ta blokace, nebo není, a já už třeba opravdu vnímám, že už je to jakoby pryč, oni mají tendenci trošku, tak je vlastně znova v té fáze, znova jakoby procházím s něma tu potenciální třeba ten program té budoucnosti, jo, co by mohlo nastat. A vlastně ale jdu hloubš. To znamená, že už zjišťuju, jako, co je za tím strachem. Dobře, takže ty se bojíš maturity, jo, ale proč se bojíš? Co je za tím strachem? Jo? My jsme to odblokli, už tam to, a vlastně ten človíček zjistí, nebo ta holče, nebo ten kluk prostě zjistí, že v podstatě už to tam není tak hrozný, jo? že už vlastně jakoby tam nemají třeba, já nevím, toho otce, nebo tu matku, nebo toho dědu, nebo toho učitele, nebo někoho, už to tam jako nestojí, už vlastně jakoby si odpovídají, a čeho já se tam vlastně bojím, jo? Co vlastně je ten strach další? A vlastně dojdou k tomu, že to je pro ně třeba, jo? Takže touhletou formou ten mozek, ožijí ho to jiný, vlastně jakoby postupně navádíme k té spolupráci, aby to začlenil, protože on to tam jinak nepustí. Jak to dlouho trvá, než se takový mozek přeprogramuje? Záleží opravdu na té práce, záleží jako jak u koho. Jsou lidičky, který, já většinou se opravdu setkám s lidičkama, který nějakou formou už s tím pracují, ale u dětí je to velmi rychlý. U dětí je to teda nádherně rychlý. Tam je to nádherný pracovat s nima, protože oni se jako si jednoho paňáčka, druhýho paňáčka, teďka, jo, třeba když mají nějaký problém, já nevím, chlapeček přijde a řekne,
já nemám rád tu holčičku a tam chodit kvůli ní nebudu, příklad. Tak člověk doporučí tomu chlapečkovi, aby se tam nakreslil ten obrázek nebo vlastně tu postavičku, tu holčičku. Teď si tam naznač třeba to, co tě štve, nebo to nakreslí nějaký body, ty tečky černý, teď si tam tu fialovou, tu transformační pastelku a maluj, zamalovávej. Jo? No a on vlastně s tou holčičkou si to přímo vyřešit nemůže, ale na tom papíře to připouští. Jak má to připouští, jak jeho mozek otvírá a začne úplně jiná biochemická reakce v tom těle. Jo, to je jako právě s tou emocí, nebo ten mozek v podstatě, když je zapouzdřená emoce, nebo my něco jako spolkneme, když chceme třeba křičet a uděláme to proto, aby jsme se třeba nějak zalíbili, nebo ve společnosti máme nějakou naučenou takovou poučku, že třeba teď nesmíme, tak problém je ten, že ta emoce, když se jakoby spolkne, nebo ten cit, to neprojevený ven, když se zapouzdří někde prostě a jde tam takový ten pohyb zpátky, tak vlastně ten mozek tu informaci nemůže zařadit. Není to pro něj jakoby zpracovaná taková biochemická reakce, je tam něco navíc a on to furt vylučuje a furt to vlastně jakoby koluje potom v tom mozku, jo? Jakoby ve formě nějaký informace nebo naštvání na toho člověka. Protože ten mozek to prostě, on vlastně dává najevo tím, já to tady nechci. Jo, já se tady uklízím a mozek prostě potřebuje škatulky. Potřebuje nazvat věci, aby se nebál každou hvězdu jedním jménem, že jo, tam jako, takže mozek, centrální mozek lidstva prostě, to je pro mě téma, jako miluju ten mozek, jako no, to je, opravdu si spolu už rozumíme trošku, no. Víš, co ještě mě napadá, je nějaký společný spouštěč toho, kdy ti lidi takovouhle jako aktivitu můžou třeba něco vyřešit, jako je nějaké, něco, co pozoruješ na lidech, s kterýma pracuješ, že mají nějaké třeba společné téma? Společné téma hodně jsou to ty předkové a je to v podstatě hodně ta nevědomá úroveň, že jo? Že oni třeba už jsou natolik vědomí, že dělají spoustu věcí, ty lidi spoustu věcí znají, ale pořád se objevují věci, které v životě prostě nedokážou zařadit. A už jsou třeba zoufalí, protože opravdu udělali maximum a do toho nevědomí nevidějí. A to nevědomí, to jsou právě ty předkové. A to právě s tou metodou velmi souvisí, protože já vím, že kolikrát se mi třeba stane, přijdou lidi, kteří mají nějaký partnerský vztah. A vy vidíte, že ty lidi k sobě krásně pasujou. Že mají hezký život, můžou mít spolu, jo? Že prostě tak nějak jako do sebe, jak ty puzzle zapadají. Ale najednou ty lidi mají nějaký zvláštní problém, nějaký blok a vy prostě už vidíte, že to už není jejich. Jo? Že tam fakt třeba, když to pak vydiagnostikujete, tak zjistíš, že prostě oni mají třeba 90% není jejich z toho. Že tam je třeba jenom prostor pro 10%, že nejdřív prostě ten vztah se potřebuje oklestit od všechny možný takový ty vzorce, který tam nemají být. A to už je jedno, jestli to je prostě pradědeček. No teda se v podstatě říká, že jo, i podle těch konstelací, že to pokračující sedmý linie, tam jakoby je to nejvíc, jak se to opakuje třeba, no jsou tam jako další ty prvky, ale stejně jako je 7 základních čaker a je jich přitom daleko víc, a jdu jakoby do země, dolů těch mínusových, že jo, třeba, tak v uvozovkách teda, tak potom teda musíme k tomu takhle přistupovat, jo, že to je prostě takový jakoby širší, širokouhlej prostě pohled a asi tak, no, s tímhletím vyjádřením. Takže ta metoda hodně funguje skrze i ty linie těch předků. To znamená, ať už prostě je to u ženy třeba potrat, nemůže utěhotnět, jo. Tam já i zjišťuju třeba, proč ty ženy to dítě vlastně opravdu chtějí, jo. Já potom zjišťuju vlastně, že spoustu žen nemůže utěhotnit, protože to není jejich rozhodnutí. A to se opravdu třeba zjistí až při té práci. To je jak ten nekonečný příběh, jak tam byly ty sfingy, že jo, procházely ty lidi, kteří si o sobě mysleli, jsou obrovsky hodný a úžasný a přitom prostě v jádru ty sfingy je spály, protože tam v jádru něco našli, co bylo prostě... Myslíš v nekonečném příběhu? V nekonečném příběhu, no. To se mi líbí právě, že tam jako poznat sami sebe a přijmout, on každý jako říká, tak to přijmi, že jo, ale opravdu je to přes ten mozek, no. Je dobrý, aby ten mozek spolupracoval, pochopil to, věděl, že třeba nějaký prapraděda třeba tam něco řešil. Tam nemusí být úplně ta konkrétní situace. Ten člověk nemusí uvědět úplně tu konkrétní situaci. Ale připustit to, že prostě nějaký člověk už kdysi se taky třeba snažil a klopítnul, jo? Nebo prostě musel nejdřív být v tom slepém rameni, aby třeba pochopil, kde je ta řeka hlavní. Jo? Že prostě se to stává, že někdo třeba taky samozřejmě úmrtí a tyhle ty věci a znovu narození se, to jsou taky velký témata, protože ono v podstatě, když ten předek odešel, jak se říká, na onen svět,
jakoby s tím otiskem v tom vědomí, který vlastně zůstal, ne ta duše, ta substance odchází, ale to jsou otisky vědomí. To jsou myšlenkový vzorce, který máte prostě všude v těch stěnách, máš prostě v té zdi, jakoby úplně, jak kdyby tam byly prostě nějakou formou otisklí, nebo byly tam prostě tam nechali tu stopu, jo, vědomou. A ty lidi opravdu, když odcházejí v pocitách viny, s křivdama a tady těma věcma, tak to tady prostě zůstává. Proto já vždycky říkám lidem, když už odcházejí, tak prostě, aby měli za sebou to srovnání se s tím životem. To, jo, a to je to nejvíc, co můžou těm dětem dát, tohleto. Jo, to předání té síly, toho všeho, ta důvěra. A proto prostě je důležitý si tyhle ty věci vnitřně vyřešit, no. Víš, to nějak jako napadá ještě jedno takové jako téma. Jak jsi vlastně to popisovala, že lidi leda s čím jako pracujou a už leda co jako viděli a všichni jsou teď a tady a všichni jsou nacítění a všichni jsou něco. Jak je důležitý soucit sám k sobě? Velmi. Ten soucit je natolik důležitý, že vlastně v podstatě, pokud soucítíme s někým a neumíme soucítit sami se sebou, tak tam zase prostě není ta reflexe, jo? Nemůže to být tak ten prožitek, nebo nemůže to být tak stabilní, jako harmonický vztah. Tam ten soucit sám se sebou, naopak jsou lidi, kteří potřebují se až jako politovat trošku chvíli, aby si to zažili, jaký to je. Jsou na sebe třeba příliš přísný a tvrdý a jsou nějak vychovaný. A zažila jsem případy, kdy opravdu ty lidi malá, hodná nebo hodné, opravdu byly úplně v lítosti, jo? Že mi třeba potom řekli, já jsem brečel sám nad sebou a říkám, a dobře ty, protože jsi to prostě potřeboval. Taková určitá normálnost, přirozenost prostě s tím vším spojená je velmi důležitá. Jo? Proto si myslím, že lidi jako tady rozlišují ten svět na ten duchovní a neduchovní. Protože duchovní každý, kdo má duši, prostě tam jako to nejde rozlišit. To prostě nejde odlišit. Jo? Že to je nějaký ezoterik a tohle je nějaký, takhle to nejde. To prostě my jsme všichni nějak propojení a to holistické pojetí je stejně jenom jedno. Jo? Takže asi takhle k tomu přistupovat, ale ráda bych potom třeba i někde dále, nebo snažím se i na tom blogu, který mám, opravdu lidem psát ty témata, jo? Nebo ráda bych i obecně už jim sdělovala, třeba jenom u takové nemoci, jako je ta rakovina, jo? Která tady všude prostě pod tím strachem prostě je a s kterou se tady tak jako v úzovkách bojuje, jenom ten pocit viny tam. Jo, ta vina se tam mi vždycky objeví, vždycky tam v nevědomí nebo někde najdu nějakou vinu, ať už je to přes předků, nebo je to v tom člověku zakořeněný. A jiný věci, a není to nic jiného, než je ta jedna buňka prostě se otočí, je to nějaká ta emoce nebo nějaká příčina, nějaká prostě tam nějaký nesoulad, nějaký zkrat v tom elektromagnetickém prostě obvodu, který tam nedělá prostě dobrotu. A ten mozek už pocítí tohleto místo, že tam prostě jako nemá posílat tenhle tok energie a ty buňky jdou jako proti němu. Jo, a vlastně to je, takhle se to tvoří, nehledě na to, pH té planety je tak překyselený, že základ, že jo, ta houba roste prostě, když je zakyselený pH, takže tam první, co ty lidi musí udělat, je naprosto se očistit, jakoby, jo, játra. První, co se má očistit při tady těch chorobách, je játra, i vztek z nich, i ty emoce. Nebo když má někdo třeba únavový syndrom, většina lidí třeba. Samozřejmě já nepracuji jako lékař, abych jim dělal nějaký diagnostiky stanovala, většinou je to na základě nějakých konzultací. Ale prostě je tam ta spolupráce a já jsem ráda, když někdo to je otevřený, protože to může neskutečně pomoct. Jo, já jsem taky jenom prvek, který nedokáže sám všechno, že jo. Takže prostě já třeba, co se týká mý osoby, tak tady ta spolupráce vzájemná a když je tam bohužel ten systém takhle i ve tom zdravotnictví postavený na té výrobně pacientů prostě, jo. Je to prostě továrna na pacienty, jedna velká. To jako musím říct otevřeně a to mě jako trápí. Trápí mě někdy nebo trápí. Neberu si to osobně, ale na to, kde by lidi mohli být s tím vědomím, kdyby jenom trošku to šlo a trošku si uvědomovali vlastně, co žijou za život nebo co mají za myšlenky nebo co následujou někdy, tak jenom to zamyšlený někdy, to zastavení se, být v tom klidu, umět dobře dýchat, mít dobrý pH, jo, opravdu se snažit nebejt překyselený jako organismus prostě, protože ta kyselost je všude a ty houby v tom prostě mají, oni rádi jsou, že jo, houby v kyselém, takže všechny tyhle ty věci s tím spojený, zánět zase, potlačený vztek, vždycky zánět, potlačený vztek, jo, tam prostě to je. A mnoho dalšího, že jo. Když někdo neslyší, tak má třeba problém něco opravdu slyšet, no nějakou situaci, to dítě opravdu zavřelo třeba ten slov. I takové věci jsou. Dokonce se mi, to byl teďka takový pro mě objev, jako obrovský objev, který se mi potvrdil,
že vlastně, když jsem už potom jakoby vyčistila, nebo takhle vyčistila, když se prostě pracovalo s těma liniema a už prostě tam byl, už jsem měla čistý stůl takzvaně u toho človíčka, jak já tomu říkám, už mám u tebe čistý stůl, už nemám co, už jako... A byl tam ten čistý stůl, tak třeba pořád se něco objevovalo. I ten mozek už prostě uměl přijmout. Bylo to prostě už všechno tak nějak v harmonii. Tak jsem přišla na to a ten člověk třeba furt měl jakoby autoimunitu, jo? Nebo pořád měl nějaký problém s autoimunitou, nebo pořád jakoby nějakou formou jel vždycky na doraz nebo jela. Tak jsem vždycky říkala, co to je za příčinu. A objevila jsem, že někdy se stane, že v tom, když jsme při u toho početí a potom teda se nějakou způsobem dál vyvíjíme, tak v určitém bodě se někdy stane, že jsme dvojče. Ale je to na takový úrovni, že ty dvojčata jsou, jako je to ještě než vlastně to jedno dvojče třeba pojme to druhý, jo, a narodí se potom z toho jedno dítě. Ale tenhle ten fakt, i když to není třeba prokazatelný, prokázaný, ale je to někdy zapouzdření, málo kdo to třeba zjistí, tak u tady těch lidí se mi hodně, hodně projevovalo to, že i když prostě bylo všechno pryč, tak tam vlastně pořád od toho prvního, v podstatě až teprve potom, když jsme udělali tu vizualizaci s tím dvojčetem, když se tam programově srovnali v tomhle období, tak jim začalo být třeba dobře. To byl taky takový objev, protože to dvojče neustále vlastně už byly v tom bříšku s tím, že někdo jde proti ním. Jo, ta představa, že jsem tam sám v tom břiše a mám tam teda jako mám tam tu dělohu pro sebe, anebo že už vlastně od malička bojuju s někým o přežití. To, tam ty programy, co se týká existenciální, jako a tady toho boje o přežití, jsou neskutečně jako silný a neskutečně jako zarytý a úplně vlastně podprahový. Takže když jsem s tím takhle pracovala, tak tým lidem se opravdu třeba konečně ulevilo. A nebo dokonce jedna paní, i když měla někdy nějaký výrůstek, oni odoperovala, jak mi volala, a to byla taková racionální žena, jo, ta prostě opravdu co nevidí, to nepopíše, nebo neřekne, ta prostě je opravdu taková hodně racionální, tak mi říká, mám pro tebe důkaz. Říkám, hele, už ho nepotřebuju, ale je to hezký, děkuju. A ona říká, oni mi vlastně vyndali ten výrůstek a v tom výrůstku jsem vlastně měla dvojče svoje. Jako, že tom prostě mělo vlasy, jo, ten nějaký tenhle útvar, nebo co to bylo. Mm-hmm. Takže, a to mi řekla na základě toho, když jsem zrovna si řekla, tak to tak je, prostě už to máš potvrzený i tím mozkem, jo. Takže já tady to rád si, jo, to opravdu stáhnutí to do té hmoty v uvozovkách je pro mě velmi důležitý. A to je potom pro mě uzdravení jako takový. A komplexní ošetření, jo, spolupráce s lékařem, spolupráce s neurologem, protože oni vědí, ty lidi jsou vzdělaný, já si jich jako velmi vážím. A jsou mezi nimi tací, kteří opravdu jako jsou opravdu jako lidi na svých místech, ale jako je toho moc málo všude v politice, jo, ty naše zákony, jako ty univerzální zákony jsou tak jednoduchý, příčina akce, reakce. Já už teda, jako co se týká i karmy, tak já už mám i na karmu takový svůj názor, svůj výzkum zase. Já tomu říkám, je to můj výzkum, jo, nemusí tak to tak obecně. Řekni výzkum na nemusí karmu. To na karmu. To bude diváky zajímat. Já třeba už jako vůbec slovo karma nemůžu používat. Jo, když už tak ta dharma, to už jako poučení z té karmy, ale ani to dharma, já prostě mám, pracuju s plánem duše. Plán duše, ten je takový jako danej, ano. To je takový to, jako, že to slunce vychází a zapadá v určitou hodinu. Tak to je pro mě plán duše, jo? Že ten člověk se v tomto životě má zpracovat třeba tenhle stav mysli, nebo tohle, posunout se v téhle oblasti vědomí. Ale dál už si myslím, že lidi dostávají daleko víc, že se někde rozhodlo, jak se říká, v tom Nadia, v těch vyšších vibracích, protože tady hierarchie jako je ve včelstvu a všude, tak tady prostě, že jo, to mám, to je úplně jasný, že tady dneska, jestliže tvrdím, že tady nejsou nějaký jakoby vyšší inteligence a podobně, to už se dá i říct, to už je i potvrzený, že jo, různýma důkazama, že to je holej nesmysl prostě tam, jako tohle, to je taky, to je pro mě už úsměvný, jo, jak někteří lidi prostě, jak je to tabu, ale přitom je to všude, tady je to jako vzduch, který nevidíme, ale tady prostě kolem nás, takže to tu logiku má a myslím si, že ta hierarchie tady prostě je a pokud tohle to vnímáme i ty univerzální zákony, tak je nám dobře a prostě funguje to tak, jo. Takže ten plán duše, to je pro mě něco, protože jsem kolikrát i pracovala vlastně s ženama, kde oni měli ještě živoucí třeba maminku nebo babičku. A ta potom vlastně odešla na onen svět a ta narodila se jim, jo? Protože ta jedna paní mi říká, aniž by nějak studovala tyhle věci, říká taky, já jednou porodím svou babičku, taky vlastně. A opravdu se to potom stalo, jakoby, jo? Že mami popisovala všechny ty, to ani nemůžete, jako, nemůžeš prostě normálně ani člověku jako říct některým lidem, protože to je opravdu síla, no. Já, když byla u těch zákonů vesmírných, tak řekli jsme zákon akce, reakce. A tak jako mě se tak honí hlavou a říkám si, tak jaké jsou ty další, které bychom možná měli jako slyšet a s kterýma třeba v životech
si je moc jako dobře neuvědomujeme, a kdybychom si uvědomovali, že by nám bylo lehčí. No určitě ten zákon té přitažlivosti, který samozřejmě s tím nedílně souvisí. Jako. A to je o tom, že opravdu přitahujeme, že v nevědomí, když prostě je nějaký ten program a nemusíme o něm vůbec nevědět, tak si to prostě do toho života přitáhneme nějakou formou. Neříkám, že jsme tady jako chodící magnety, který jako přitáhnou všechno, ale je tam spoustu jako věcí, které opravdu tím způsobem i jakoby tu konstelaci, když si jako vyvoláváme znova a znova. My se rodíme v určitý konstelaci rodinný, kde každý má nějakou svoji roli. To je taky velmi zajímavý. A vlastně tenhle ten program potom pořád následujeme. Jo? To znamená, že když vlastně jakoby pochopíme, že vlastně přitahujeme do života něco, co jsme se kdysi naučili, aniž bychom to třeba chtěli, a máme to v tom nevědomí zakořenění, tak se to prostě pořád vlastně s námi jakoby vleče. Jo? Pořád se opakuje ta stejná situace. A jdeme ve vrstvách, vždycky zpracujeme kousek, protože ono v podstatě ten plán duše, nebo v podstatě ta nějaká ta transformace globální, jako hodně spočívá v tom, že člověk opravdu jakoby každý den se znova narodí, jo? Že fakt připouští prostě tu změnu, že prostě připouští ty nové věci, novodobí, a každý život, každý den je prostě jedinečný, jo? Že se k tomu tak, jakože opravdu žije ten člověk, že neříká až a budu a půjdu na dovolenou, ale teď žiju prostě, co je hezkýho na dnešním dni, co si potkal, je nějaký člověk, jo? Opravdu dneska rozvíjet vnitřní dítě. Rozvíjet. Já jsem říkala, že mě se potom hrozně, potom mám rád ten vtip a humor, že se mi líbilo prostě takový velký hřiště, jak jsou dětský, tak třeba pro ty starý lidi. Jo? Že bys postavila hřiště pro staré lidi. Jo, no třeba takhle jakoby různě propojený, nebo aby si ty lidi hráli, nebo normálně pro dospělý, no ona nejohrončenější je tahle generace naše teďka, jako jo, se to nezdá, ale tam v tomhletom jako nám se říká ta sandwichová generace, protože máme tendenci vlastně řešit i ty nespracované věci ještě za těch liní, co by, protože ty lidi na to měli čas za těch válek, že jo, a řešili ty existenční problémy, a v podstatě ty naše děti už to řešit vůbec nechtějí, že jo. To už mají ty androidy zase. Takže my jsme ta generace, která mezi tím tak jako nemáme to taky úplně, není to jako úplně jednoduchá konstelace. Jako je to samozřejmě nějakou formou daný, aby jsme to zvládli, ale není to. Kdyby jsme to nechtěli, tak tady nejsme. Tak, děkuju. No. No, soucit k sobě. Soucit k sobě. Jo, souhlasím naprosto. Já mě totiž jako, promiň, jenom tak jako vtip. No. Mně osobně přijde velmi vtipné, když si tady vybereme nějakou cestu, řekněme, ty tomu říkáš plán duše, já tomu říkám vlastně velmi podobně, pak se tady narodíš a pak žiješ v životě, kdy pláčeš nad svojí cestou. No. Tak jako rozumím, že to někdy není úplně jednoduché, tomu rozumím, ale prostě jako dívat se na ty souvislosti trošičku, že prostě hold žijeme třeba v době, kde někomu se nelíbí technika, ale já ji používám s radostí a používám k tomu, k čemu ji chci já používat. A takže se na to jako dívám zase jako trošku jinak. No. Dobře, tak byli jsme teda u tohle zákona a mě zajímají i ty další nějaké, jestli ještě nějaký jako zmíníš. Já mám pořád jako pocit, že by možná bylo dobré jako ještě nějaký zmínit, protože možná někdy nám jako selhává, že máme spoustu informací a nedokážeme se určitý moment vrátit k úplně k obyčejným základům, které vlastně jako pojmenovávají všechno. No tak určitě je to i ten zákon toho následování, že jo, těch liní, jakoby toho, že opravdu ten vesmír nepředává jenom vlastně jakoby nějakou tu hmotu nebo nějaký ty výplody další hmoty, ale jsou to informace. A ty informace jsou postavené, všude jsou ty informace, že jo, kolem nás. A tam jako je důležitý, aby to naše elektromagnetické pole i ten mozek jako v nás zase měl dobré ty vibrace z těch informací, aby to byly informace, které nějakým způsobem umí jako spořádat, umí je nějakou formou jako rozčlenit, přijmout. A taky je to určitě velmi důležitý ta jedinečnost. Já si myslím, že jeden z velmi důležitých zákonů toho univerza je ten vlastní jedinečný otisk v té hmotě. Prostě přišla jsem na to v životě, že pokud ty lidi tvořej, je tam to umění, nebo nějakou formou se projeví, otisknou se, ať už někdo natočí nějaký příběh, nebo nakreslí něco, knížku, nějaký jenom rodinný obraz je třeba někam dá, ale nějakou formou zhmotní to dílo vytvoří, jo? Každý nějak jinak, tak prostě tam ten záznam je. A pro tu hmotu, je to, nebo takhle, pro toho ducha v podstatě, pro toho, když to řekneme, toho hybatele prvotního, je to neskutečně jako dar velký, jako je to velký plus. Proto je i důležitý, aby ten člověk třeba objel někdy ten strun, nebo se ho dotknul, aby ho nacitoval jinak, aby se tam vyměňovaly ty doteky, ty informace mezi nima, jo? Protože i ten strom přijímá nějaké informace. A tohle to mi jakoby chybí, že tam je jako, ty lidi se do té přírody zase vracejí, ale je to pořád málo. Jo? Takže ten tok těch informací a ten otisk v té hmotě, prostě já si myslím, že tam je jeden z těch
těch zákonů, že prostě každý člověk, který se v tom hmotném těle narodí, tak by prostě měl tady zanechat nějaký svůj otisk. Jo, jakoby něco, nějaký přínos pro toho ducha. Víš, co mně ještě přijde důležité, teď mi to tady jako pořád chodí, že možná je fajn říct, že my fakt jako nic nemusíme. Ta spousta lidí má pořád pocit možná, že by měli něco čistit, něco vymeditovat, něco udělat. A já mám pocit, že nemusíme vůbec nic. Že spíše by bylo dobré jako se nejdřív zbavit toho, že něco vůbec musíme. My opravdu nemusíme nic. A pak se teda teprve jako zabývat tím, jestli jako chceme nebo nechceme. A to myslím, že je jako jiný příběh. To je hezký, hezky řečený. Tohle to je přesně o tom, že to je jako s tím únavovým syndromem. Většina lidí si myslí, když jsou opravdu jako hodně už unavený, že už neví opravdu nikdo, co s tím, tak začnou se dopovat různýma vitamínama nebo se snaží jakoby nějakou formou prostě načerpat tu energii, nějakým cvičením, jako hodně, hodně se nadopovat tu energii. Ale při tom prvotní tam je to nejdřív všechno vypustit. Oni vlastně nemůžou přijmout tu novou energii, protože jsou zaplnění, že už to nikam nevejde. Takže oni vlastně v první té fázi toho uvolnění je opravdu takový to puštění. Já tomu říkám, že opravdu vybrečet si ten mozek, prostě to jakoby pustit ze sebe všechno. Jo? A pak až následuje to doplnění té energie. A to je stejně vlastně v tom, co ty říkáš. Jo? Že nejdřív vlastně jakoby odezdáš všechny musizmy. Představíš si, že prostě jsteš, proto ty lidi odjíždějí někde takhle do těch samot, že jo? Nebo jsou někde i sami v tom lese, nebo někam prostě úplně odjedou. Někam na druhý konec světa, jsou tam třeba v přírodě někde sami odpojený úplně od všeho, protože prostě nejdřív vyhodějí z toho mozku, z toho těla, prostě z té merkaby všude, kde to je, to, co je tam přebytečný, jo, co vlastně, co jsou ty, protože kde jsem já a kde už je to naučený, že jo, ta hranice mezi tím, jakoby, jo, a pak, když to člověk pustí, tak opravdu je to jinak. Jo? Já jsem měla možnost třeba trošku žít jako Indián, trošku víc a opravdu, když 3/4 roku člověk žije úplně jinak, tak pak, když se vrátí třeba do bytu, jenom do paneláku, jo, třeba, a rozsvítí si ty se, tak přesně vidíte, nebo vidíš, kudy jde ten elektromagnetický proud, jo? Co tam je za zářiče, najednou prostě nemůžeš s tím telefonem nebo někde být prostě v jiné místnosti s tou televizí chvíli, jo? Když opravdu to člověk jako si vytříbí ty smysly. A takže tam je to všechno o té imunitě, samozřejmě by to být v tom středu tak nějak všechno. Ale je to nedílnou součástí to umět tohleto pustit, protože když už ty musizmy máme tady takhle postavený, tak je toho už moc, nemá toho být příliš prostě. No. Takže se vracet opravdu do svého středu. A vždycky říkám lidem, snažím se jim říct, když ti já něco řeknu, filtruj to přes sebe. Buď ti to bude sedět nebo ne. Já ti říkám informaci, jo, prostě nebo to, co vnímám. Ale to neznamená ještě, že pro tebe to bude jako třeba zrovna to pravý. Ale pokud to ten tvůj mozek přijme a takhle máš nějaký reakce na to, je ti nějak dobře. A to je to základ, to rozlišení. Dělá mi to dobře, chutná mi tohle koření nebo nechutná. Když mi nechutná, tak to jíst nebudu, že jo? A to je stejný s tím, jako že v podstatě spoustu věcí děláme, a protože prostě se musí, nebo že bychom měli. Ale ono člověk, všimla jsem si, že člověk čím víc jako ctí ten svůj opravdový projev a pozná sám sebe a ví, co už mu potom dělá dobře a co ne, tak i do toho života opravdu tou přitažlivostí, tou akcí, reakcí i tím principem té přitažlivosti fakt přitahuje věci nebo situace, lidi, prostě vztahy, který už ho tak neomezujou, nebo už prostě tam jako pomalinku, postupně se najíždí na ten program toho osvobození. Jo? Osvícení, osvobození, svoboda, volnost, prostě je toho víc, no. Co potřebujeme. Je to krása. Tak jsme to dneska slyšeli. Super metoda, skoro indiánka. Skoro indiánka? No, taková napůl. Napůl, napůl indiánka. Spoustu skvělých znalostí, holistický přístup. Svítíš celá, to tady můžu jako deklarovat. Je. A tak to jsme dneska slyšeli. My moc děkujeme za krásný rozhovor. Já taky. Opravdu, ať se všem daří. Děkuju. Pokud něco, byla bych moc ráda, kdyby aspoň někteří lidi se zamysleli nad svým životem a trošku to změnili oni sami, aby opravdu ty lidi věděli, že mají velkou moc změnit ty věci v životě. Jenom se prostě potřebuje, je to jako když jedem autem, nebo poprvé prostě jezdíme na koni, nebo poprvé prostě něco děláme poprvé, jak se to je to nutno prostě trénovat. Jo, takže prostě hned při prvním nějak
nějakým pocitu, že mi něco nejde, to nevzdávat a skutečně sebe poznat se, pochopit ty příčiny souvislosti. Ale zase ne moc, jo, furt být v té hmotě, protože pak jsou lidi, kteří, no ale tamhle to byla tetička a já to mám, protože můj strejda prostě, já nevím, třeba byl opilec, jo. A já vždycky říkám, hele, tak to už ne, to už zase jako je moc, takže najít tu hranici a fakt se soustředit na věci, které nám dělají radost, na všem to lepší, každý den jako poslední prostě a ctí ty zákony univerza. A je to mnohem, mnohem lepší a kvalitnější život. A to těm lidem fakt přeju ze srdce. Tak závěr máme. Moc děkujeme. Mějte se krásně. A tak třeba je. Někdy na viděnou. Děkuju. Na shledanou. Ahoj. Ahoj.